Zdar, tady Storida, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednu takovou událost, co se stala. Ono to není zase tak nic tak zásadního, ale mě na tom zaujaly dvě věci, co se týče toho, jak to zpracovali média, naše český, a jak na to reagují lidi, protože už z toho titulku je vidět, jako k čemu to bude směřovat. Takže jdem na to. Tak vítám vás zase u nás doma. Začnu trochu oklikou, jo. Po včerejší akci Datel mě přibylo dost odběratelů, takže vy všichni, kdo jste noví a koukáte i na tohle video, tak vás tady vítám. Možná pokud jste koukali na jiný videa nějaký, tak asi tušíte, že tenhle kanál není tak úplně jakoby klasický, že jsou tady takový vážnější témata, i něco o výchově, o dětech a o politice a o imigrantech, muslimech a sluníčkářích a tak. Říkal jsem si, jestli další video nemám dát ještě něco jakoby k tématu těch youtuberů, protože něco za Spíta TV mě něčím trochu vytriggeroval. Ale nakonec jsem objevil tady ten článek jeden, s kterým nějak začnu. A inspirovalo mě to vlastně k tomhle videu, takže už jsem přešel ke svému standardnímu obsahu. Zkuste vytrvat a uvidíte, jestli se vám to bude líbit nebo ne, když ne, tak se hod s tím smířím. Takže ho budu zase naskakovat trochu do notebooku, budou prostřihy, ale už jak jsem trochu už zběhlej v tom editu, tak stejně můj ksichtík uvidíte, ne tady nebo tady, uvidíme. A budu takhle jak předtím, mezi tím přetvakávat. Takže jo, tak jdeme na to a k tomu budu říkat, o co jde. Jde o to, že se na aktuálně.cz, to je deník internetový, který sleduju já primárně, objevila zpráva. Útočníci na Mopru v noci v Londýně napadli kyselinou pět lidí, jednoho podezřelého policie zadržela. Jo, a hned jsem si říkal, útok nějaký v Londýně a je to prostě hot mincí, jo, nebo loterie, co byli to zase nějaký prostě islamisti, jo, je to nějaký terorismus, nebo něco takového, to už prostě, já nevím, to si každý takhle určitě přečte, a proto jsou ty i titulky takhle psaný, jo, kdyby tam napsali, nebyl to teroristický útok, tak si to nikdo nepřečte, že jo, takhle je to napsaný, asi, aby si to ty lidi přečetli, ale ono všechny ty články, co jsem našel, tak byly takhle, takže to zase jim nebudu úplně zazlívat. No ale zajímalo mě, o co jde, že jo, takže kouknu na aktuálně, no a tady je krátkej, jenom ten perex, vlastně o čem to je, že nějaký dva muži na mopedu v noci na pátek v Londýně napadli kyselinou pět lidí. Jeden si ponese následky, jednoho zadrželi, jo, ale vůbec tady není napsaný, jakoby kdo to byl, jenomže teda spíš kdo to schytal, jeden, že má ty vážné zranění a že mu pak ukradli moped. Jo, autor ČTK. To je dost typický, že prostě ty i český deníky, že čerpají furt z ČTKčka, jakoby tu svoje vlastní zpravodajství. Jako nemají, nebo ani zpravodajství, ono by stačilo trošku pogooglit a jako najdou toho víc, jo, to si hnedka řekne. Já když jsem četl tenhle článek, tak jsem si říkal, ty vole, tady se nic nedozvím, tak jsem udělal hned vlastně krok, co už si teď začínám zvykat dělat, šel jsem na Reddit, kdo viděl moje video na Reddit, tak tuší, o co jde. Je to taková komunitní stránka celosvětová a je tam vlastně diskuzní fórum R News, kde jsou takové zprávy a je tady právě zpráva o tom, jo, že o té kyselině, že to někdo schytal v Londýně. Jsou tady nějaký komentáře, na co se pak podívám, ale přesměrovalo mě to na článek britský, kde jsou nějaké informace k tomu. Já tady jsem si to nepřipravil nahoře. Tak. No a tady ten článek je už jakoby podrobnější, jo? Já to nebudu číst, jen vám to pak řeknu, jo? Ale tady těch informací je mnohem víc, včetně nějakých fotek, jo? Tady je video, jak, no to nebude moc řvát, jak týpek, který má ve očích, tak mu prolejvají vlastně vodou, aby to dostal z těch očí. No, no to je jedno. A tady se dozvíte navíc to, dozvíte se to, že to jakoby furt tam není jasně napsané, nejsou to muslimové, jo. Ale že to byli nějaký prostě mladíci, jo, nějaký mladí kluci, že tohle prostě udělali, jednomu ukradli ten moped, tady je mapka, kde všude jako řádili, těch pět útoků. Thursday. Jo, ten červený je právě nějaký dřívější útok. Oni totiž, se to stalo už před pár dněma znovu. A to zrovna bylo tak, že zautočili na nějaký muslimský pár, jo. A ten týpek, ten muslim je taky nějaký z toho ošklivě vlastně popálený z té kyseliny. Jo, takže tady už je pěkně, pěkně dlouhý článek, jo, tady je to, ten konec. Že tenhle ta událost následuje po nějakých nedávných útocích kyselinou ve východním Londýně.
kde právě nějaký muslimové se pak teď bojí, aby tam mohli vůbec chodit ven, jo? Že to byl to nějaký muslimy. Tak, teď už abych trochu řekl, o co v tomhle videu půjde. Jo? To je to srovnání s tím, jo? Že tady aktuálně, na aktuálně.cz je tady jenom krátká zpráva, který se člověk skoro nic nedozví a může začít spekulovat. A ten nějaký originální článek, ještě oni se odkazují na Independent, což je taky britský deník, tak jsem pak koukal na ten článek tam a tam jsou ty informace dost podobné. Jo, je to stejný rozsah, jo, takže to se docela shoduje. Jo, divit se, že ty britské zprávy, britské zprávy mají jako podobnější informace, zase není tak jakoby jako divný samozřejmě. Ale prostě mají tam toho víc. Takže to je ten první, to je ta první věc, co mě na tom zajímá, jakoby jak pracují ty naše české média s těma informacemi v dnešní době, kdy stačí si dát prostě do Google London Acid a hned vyjedou novinový články, z kterých oni určitě můžou čerpat a můžou na sebe odkazovat, tak oni to prostě neudělají. Jo. Koukal jsem pak na iHned, jsem googlil Londýn kyselina a koukal jsem na zprávy. Na iHned, jo, taky takový jako serióznější deník, aktuálně relativně seriózní, iHned taky, jo, a zase. Krátký článek, který obsahuje zhruba to, co tam bylo. Je tady napsané, že to jsou ty mladíci nějaký, ne jenom dvojice. Jo, ono, nenapíšou tam, že byl světlý nebo tmavý platí, ale že jsou dva. V tom článku původním, britským, že už to jsou dva, jako, dva nějaký mladý kluci, jo, tak to už spíš ukazuje na to, co jsem se pak dočet dál. To já řeknu spíš až ke konci až u těch komentářů. Jo, že to nespáchali země muslimové. Jo, takže iHned zase nic. Později jsem si otevřel ještě Lidovky, ty jsem původně nekoukal, Lidovky zase seriózní deník, jo. A zase tady nic není, je tady, že to byli nějaký mladíci. Ne, všichni vychází z toho ČTK, prostě obšlehnou z ČTKčka něco. A všichni to pak kopírujou, jo. To je taky dobře vidět, jak můžou vznikat dobrý, jakoby nějaký dezinformace, jako i nezáměrný, že prostě ČTK napíše něco trochu blbě a všichni to obšlehnou, jo. No ale co mě překvapilo, že jo, já jsem pak chtěl začít hledat nějaký komentáře k tomu, protože jsem tušil, že lidi budou podezírat muslimy. No. A novinky, že jo. Útok v Londýně. A koukejte, jo. Dlouhý článek, mají tady ten twitterový záběr, mají tam ty fotky. A super článek. Dokonce tady je víc ještě věcí, než v tom britském článku. Je tady ten muslim, který to schytal nedávno. Jo, to si taky našli někde, no, stačilo určitě vygooglit jeho jméno. Takže novinky.cz, jo, server, který já třeba vůbec nečtu. A je takový odsuzovaný, že prostě ty komentáře pod tím diskuze, že jsou to je takový odpad a stoka prostě tý nenávistí lidský a tak. Je to takový bulvární pátek, kde se občas dokážou objevit i nějaký až skoro konspirační věci, nějaký třeba v 5 ráno na 4 hodiny, pak to zmizí, jo, že tam jsou takovýhle jako události. Ale novinky.cz jsou schopný za hodinu, protože to vydali v 7 ráno, v 8.11 to aktualizovali, tak jsou schopní prostě postavit pořádný článek a je tady přesně popsaný o tom, že to byly právě nějaký ty dva mladíci. A mluví o tom, že se to tam dělo i dřív a že v tom Londýně ty útoky kyselinou se prostě stávají. Takže novinky.cz, dobrý, na novinky.cz se pak vrátím ještě kvůli komentářům. Další, Blesk. Musím říkat, co je Blesk, jo. Takže zase, tady zase nějaký fotky. Ten článek je trochu kratší, ten je krátkej teda, tak to je něco mezi, jo. Je krátkej, jednoho mladíka, jo, tady už je, že to je mladík, tak trošku informací. Ale přidali jsem, protože nejvíc vždycky táhnou fotky videa, přidali jsem všechny ty fotky a videa. Já jsem neměl klikat, mě to někam přesměruje. Přidali tam ty fotky a videa, co se dají najít na těch ostatních serverech. No tady, než se mi to načte, já dobře jsem zpátky. Jo, ale autor ČTK, takže oni aspoň že tak, že spojili to, co je na tom ČTK, ale s tím, co ještě někde potahali, takže ale na ČTK nebylo, že to byly nějaký mladíci. No. Takže to je zajímavé. No. A teďka, tak to je ta jedna věc, jo, že jakoby ty relativně seriózní deníky, i čistě internetový, jako aktuálně, tak nejsou schopný u takovýhle jakoby docela závažný, v dnešní době je docela zajímavý zprávy, tak si prostě jenom najít jeden nějaký další zdroj a přehodit tam pár textů. Jo, tak já nevím, no, co je důležitějšího na aktuálně CZ dneska, že tohle tam nedají, protože tohle je docela jako jaký clickbait, že by na to lidi klikli, že jo. Ale on jim stačí, že na to kliknou, zobrazí se reklamy, které mě se nezobrazí na blog. A dneska to je pomalý. Takže seriózní deník prostě si nedají ani tu práci, aby tam dostali, ale ani iHned, ani Lidovky, no jak Lidovky, nevím, to nesleduju, ale iHned je považovaný taky ze hospodářky za jako relativně seriózní, ale taky nic. Ale kdo naopak do toho
jde víc, že to i pochopí, že to je chytlavý, ale aspoň dodají podrobnější informace, tak jsou právě novinky a blesk. Tak to je ta jedna věc. No a druhá věc, co mě zajímala, je, jak na to teda reagují lidi, že, v komentářích. Já se vrátím na začátek do toho Redditu, kde vlastně ten Reddit funguje, jak už jsem jednou říkal, popisoval, že je nějaký hlavní odkaz a pod tím jsou jako diskuze těch lidí, komentáře, který se takhle jakoby stromově řazují pod sebe. A nahoře je vždycky ten nejpopulárnější, co má 19 bodů, tenhle komentář. A ten píše, nevím, kdo jakoby hlídá skore, ale vypadá to, že barbaři vyhrávají. Jo, takže on ty útočníky nazývá nějakýma barbarama a myslím si, že tím naznačuje muslimy, jo, protože to, přece já to říkám, jo, že ten radikální islamismus je prostě středověký barbarský. Jo, a tady, jo, nevím proč, Brit, no to má minus 4 body, takže toho disovali ty lidi, ale píše to tam. Nevím, proč britská vláda a tuny lidí prostě bránějí je, jo, defending them, ne koho. Jo, že to vypadá, že to je všechno strašně moc politicky korektní a že neřeknou přesně o co jde, no. Tady ho někdo sprudil. Jo, tady už někdo píše, a to je ta pointa, že většina těch útoků kyselinou v Británii jsou spojený s nějakýma válkama gangu. Jo. A to i odpovídá tomu, že nějaký mladíci hodí na někoho kyselinu a ukradnou mu moped. Tak. Tady, kdo si myslíte, že to teda udělali ty gangy? A tady dál někdo výpis, to je dobrý, to jsem se ani nevšiml, výpis zpráv, jo, těchto útoků kyselinou. White guy, bílej guy, dva bílí útočí na muslima, bílej, nějaký smíšenec, ale ne muslim, podle jména, nějaký bílej týpek s nějakou čínskou ženskou, bílej týpek, Aaron Isaac, nějaký jakoby míšenec, ale má takový a židovský jméno, bílej týpek a ženská. Jo, takže prostě tak, no. A tady to dál někdo rozebírá, jo, tady někdo jakoby doprdala, co to je s těma komentářema, že nevíme nic o podezřelým, ale všichni už tady si domýšlejí nějaký příběh, že to prostě to byly nějaký muslimové. No to je dobrý, tam to je ještě docela ten Reddit kultivovaný, protože to je prostě západ, jo, to není prostě tady u nás, kde jsme trochu dobrý asi. Podívám se na novinky, že jo. Já to nedělám, jo, nechodím na novinky do diskuzí, nejsem šílenec. Ale tady jsem nahlídnul a ono se to potvrdilo, no. Všimli jste si, že v uváděném předchozím případu toku byly oběti útoky muslimové? No, nějaký ket. Jo, tady něco, že s plotem, uherský brod. To je nějaká diskuze, no, tady se to moc neznám. O tom, kdo to způsobil, se tak nemlčí. Jestli to by rodil Angličané, tady neutralizovaní Angličané, muslimové nebo jiní cizinci. Jedno je ale jasné, něco není v pořádku. Multikulty prostě nefunguje. No tak ty taky říkáš, že to nikdo neřekl, ale hned obvinuje multikulty, přitom to jsou prostě normální kriminálníci, nějaký gengy. To je ve velkoměstech prostě docela asi standardní. U nás naštěstí tolik ne, já nevím, ani v Praze. Jo, ale prostě hold gengy, které jsou prostě vychází z toho sociálního prostředí, to není vzájemný multikulty, no, takže jasně. Jo, je vidět, že kluci muslimácky jsou vynalézaví. Hepnárová byla muslim, tak se baví o Hepnárový, no. Jo. Ono se někdo v článku objevilo, že to byly muslimové, minus 25 bodů, jo. Někdo to začne spochybňovat, že to nebyly muslimové, dostane čočku. Prošlím na to. Na blesku jsem ani nekoukal, to mě to nezajímalo, ale poslední kam koukneme ještě na Facebook. To jsem taky nikdy nedělal, že bych nějak vyhledal na Facebooku, já tam moc tak jakoby dlouho nejsem. Jo, tady mám, no, to pak za to. Skryju tady moje kontakty, ať nevidíte. Tak, takže jsem vyhledal slovo kyselinou a našel jsem tam nějaký ty, že tam někdo dává ty zprávy a koukal jsem na ty komentáře, že jo. Já jsem někde psal něco, tak to možná najdu. Tak, extremisti stále útočí. Ale k ním musíme být tolerantní. Ale s migrací to nemá nic společného. Jo, tak to jsem já tady odpovídal jim, ne?
Takže já jsem tam je informoval o tom, že to byly nějaké pouliční gengy, takže všude, kde jsou nějaké odpovědi moje, vyrazil jsem do protiútoku. Jo, nenávist vůči těmto černým kozomrdům stoupala. Proč píšou útočníci a nenapíšou pravdu, že to byly zasraní černí kozomrdi? Už ti to udělal nějaký polský instalatér. Jo, další nějaký článek. Začněte jich střílet a přestanou. Vyjdu běžního svýho, tady tak to možná nějaký naráží. Tohle je právě docela v klidu. Někdo třeba sdílel to i dnes, na iDnes jsem asi nekoukal, že jo, co tam o tom psali, to se ještě podíváme. Pakistán, hold multikulty nese svoje ovoce. Buď příslušníci z toho náboženství míru, nebo nějací progresivní levicoví hipstři, kteří chtějí rozpoutat diskuzi na téma nebezpečí chemických látek, jo, tak to je všichni. Opravdový fantomové chemický ali. Cílet je na potkání, verbeš jednu hnusnou, no jo, no, ty lidi se to nechtítí. Jen otevřu v rychlosti, co o tom psali na iDnes, když jsem tak rel do těch českých médií, kolik máme 16 minut. Ale tak iDnes taky to rozepsali docela, tak to je dobrý. A do diskuze, no tak ještě, když už jsme sem vlezli, tak mrkneme ještě do diskuze. Nemusí mít nic společného s migrantskou krizí, děkuju. A tady to vypadá docela v klidu. Jo, ty vole, tak sledovat diskuzi na iDnes, to vypadá, že tady to docela jako jsou lidi ještě rozumný. To je dobrý, jo, že tam jsou nějaký cynický hlášky a tak. Dobrý, tak to by bylo všechno, jo, co jsem chtěl ukázat, takže snad to, ale ono, co, nic se neděje, že jo, prostě zabývat se tím, jako nějakým útokem v Londýně, který je vlastně příčinou nějaký, jenom je to od nějakých gangů a kriminalitou, jako způsobný kriminalitou nemá cenu. Řešit to, že média pracují podivně, nedokážou dodat pořádné informace a kopírují sami od sebe, to vlastně taky všichni víme, jo, takže spíš, že se mi to jen takhle spojilo a jenom jsem chtěl udělat takovýhle generický video vlastně na tohle téma, mě to zaujalo. Jo, takhle v pátek stejně. Už jsem taky utáhnej po tom týdnu. Tak jo, takže, vy co jste vydrželi do konce a jste tady noví, tak nevím, co na to říkáte, když tak napište komentář. Ale takovýhle videa točím spíš. Pro všechny ostatní doufám, že vás to aspoň nějak trochu zaujalo na chvíli. A o víkendu uvidíme, natočíme nějaký určitě nějaký zajímavý video, jak bude čas. Takže se mějte, nebudu to protahovat a užijte si páteční večer a nadcházející víkend. Čau.